Naším dnešným hostem je spisovatel František Hrabal Krondiak. Dobrý den, vítejte u nás. Dobrý den. Pán Krondiak, po tej poslednej ofenzíve si Ukrajinci vzali späť územie zhruba o velikosti pětiny Slovenska a generál Hodges, ktorý velel americkým jednotkám v Európe, povedal, že už sa dala do pohybu taký sled udalostí, ktorý bude viesť k ukrajinskému víťastvu. Vidíte to rovnako? Prekvapilo vás to? Těžko říct, jestli, jsem zrovna předpokládal přesně tuhle variantu a myslím si, že většina odborníků i takzvaných odborníků, kteří řeknou, že přesně tohle čekali, tak, tak prostě kecaj, jo? nebo já osobně jsem předpokládal a v duchu doufal, že ta hlavní ofenzíva bude soustředěna na na tu, ten jižní, na tu jižní frontu. Tak jako rusí. Tak jako rusové a myslím si, že to plánovali původně i Ukrajinci, ale když si udělali prostě modelový situace, tak dospěli k závěru, že jednodušší nebo efektivnější bude přesně to, co udělali. Jo, nebo pokud vím, tak oni hodně se věnují tak jako ve štábech NATO, modelování pomocí takzvaných válečných her. Jo? To je v podstatě obdoba těch videoher pro, pro lajky na samozřejmě jiném levelu. A profesionální armáda jednoducho nefunguje, nefunguje silovým tím silovým silovým způsobem, jako funguje ruská a že si předem modeluje situace pokud možno do nejmenších detailů. Takže proto k tomu došlo a pokud jsem já doufal a předpokládal, že dojde k tomu hlavnímu průlomu u Hersonu nebo k tomu přesunu těžiště války, tak z jednoho jednoduchého logického důvodu, že bylo by dobré, kdyby ukrajinská armáda přinutila Rusy přesunout těžiště do téhle oblasti. Myslím reálně ne jako, jako, klamný manévr z toho jednoduchého hlediska, že od nejbližších hranic západních nebo, nebo prostě teritoria NATO na frontu u Hersonu je to zhruba, no řekněme, 500 až 700 km. Zatímco od slovenských nebo polských hranic je to 1200 km. Tak je logický mít zázemí týlový nebo prostě možnost dodávek 500 km a ne 1500. Jo? Ale podotýkám, že já nejsem žádný žádnej, eh, expert nebo, nebo fanoušek, fanoušek militári, takže to je hmm. vyloženě laický názor. Ukrajinci momentálně nejvíc požadují tanky, no a v tomto jsme my jako Evropa dost pozadu, keď si zoberieme příklad Ameriku, která dodává zbraně stále. Je tam stále taky ten resentiment tých Němcov po tej druhej světové vojně, že si to nesou za so sebou a že... Já ja bych to ani neviděl jako resentiment, respektive bych to neviděl jako jediný jedinej vážný aspekt. Jo. Nebo když si vemete, jak laxně reagují další velký členové NATO, jako je Francie, ale třeba i Itálie. Itálie a tak ale a berme naši. to, že Německo je naozaj ten líder evropský evropské větví NATO a i Evropské unie? No, k tomu mám, k tomu mám strašně hodně připomínek nebo já si myslím, že tam je hlavní problém spíš ten, že jednoducho ve větši, v čele většiny těchto států stojí v podstatě byrokrati. Jo? Že prostě to nejsou politici takového ražení, jako <laughs> kdysi byl Churchill, nebo jako byl Reagan a podobně. George Bush starší. No, jo. Takže tam, tam hodně, podle mě osobního názoru, tam hodně mimo nějakých politických, politických hledisek hraje už jen taková, takový ten eh, oportunismus eh, toho eh, politického činovníka, jo, prostě nějak tak víc, ze všetko nějak vybruslit, jo. Takže já absolutně sdílím názor Mazověckýho, který prohlásil, kdyby byla Ukrajina, závislá na Německu, tak už dneska neexistuje. Jo? A pokud se týče těchto dodávek, jako, jak jste říkal, že Evropa. <laughs> Evropa a Evropa, jo? to jak to vememe. Protože když, když si vemete postsovětský země, jako pobaltský země, Polsko, Česko a Slovensko a vemete si v jakém poměru ke svým možnostem, ke své ekonomické, ekonomické síle, jakou, jakou, jakou jaký množství a v jaké hodnotě dodali prostě materiál Ukrajině, a ne, nehledě na to, že i v časovém, v časové posloupnosti jaké, tak prostě tady se nedá mluvit o Evropě, ale člověk musí rozlišovat, jestli to byla východní Evropa, anebo prostě takzvaný starý členové NATO. Jo. A z toho pro mě vyplývá jedna věc, že pokud se něco opravdu radikálně nezmění, tak je tady čas prostě na absolutní změnu obrany architektury evropský. Jo? Že teda buď se zpamatují tyhle hlavní, hlavní, hlavní členové NATO, jako je Německo a Francie, a nebo bude třeba prostě vytvořit e, něco jako takovou vojenskou obdobu e, vyšegrádský štvorky, to znamená postsovětský země, východoevropský, který mají za jinou zkušenost s Ruskem, který mají jinou mentalitu, tak prostě budou muset vytvořit společně s Amerikou a s Británií a případně ze Skandinávií prostě takový nějaký blok v bloku. Jo? To znamená ne, ne rozbíjet na to, ale prostě třeba formou bilaterálních prostě smluv a podobně vytvořit něco života Tak jako byl princip V4, byl ten, že státy, které mají podobnou historickou zkušenost, který mají dlouho, dlouholetý vztahy mezi sebou a, a prostě jsou v určitém regionu, tak prostě mají k sobě blíž a jsou schopni líp kooperovat, než prostě nějaký heterogenní v obrovský seskupení. skupení. Jo. Inými slovami naznačujete, že by se mohl udělat taký, taký mnichov dva, že jak by Rusko, dajeme tomu, napadlo nás, že těto krajiny by se by nejako, jak se no, po, česky neprispěchali na našu, na našu no, záchranu? No, v podstatě mi čtete myšlenky, nebo víte čím, když vidíte furt toto kličkování, jo, že vlastně teďka e, oni posílají posílají zbraně, ale jako myslím Německo, Francie. Teraz poslali nějaké ale, čtyři samohybné hufnice, ale, Když si vemete, že jich posílají v podstatě jako půl roku po válce. Jo, teoreticky, kdyby, kdyby teda se do toho nezapojilo vehementně Polsko a to, tak dneska už my hraničíme znova s Ruskem a kam by oni posílali ty houfnice. A teďka druhá věc, oni pošlou čtyři houfnice e, na pomoc proti Rusům, kterých mají, e, já nevím, řekněme tisíc, nebo jich mají čtyřista. Je prostě je to absurdní. Je, jako, to už těž, člověk těžko hledá jako e, nějaký takový míň emotivní výrazy, jo? To... A, a čím si vysvětlujete, že vlastně Američani jsou lídry v této pomoci? Biden že povedal, že dokedy se bude Ukrajina bránit, dovtedy bude posílat, že Putin teda je zločinec. Môže tam za tým byť aj čisto ekonomický záujem, ako, ako tu máme rôznych politikov, ktorí hovoria, že Američania sa chcú na tom nabaliť a ale, chcú nám predávať nežiši, ten ich drahý maria, ale, ale tohle, tohle, my tady posloucháme už minimálně e, minimálne 50 let, jo, tohleto. Že kdekoľvek byl nejaký konflikt, tak se to takovým zjednodušeným e, pohledem snažilo vysvětlovat, že Američani všude jdou kvůli ropě, Američani tam jdou proto, aby mohli prodávat zbraně. Ale když se nad tím rozumně zamyslíte, tak pro ekonomiku je nejlepší, když je na, na Středním východě a, a v jeho východní Ázii a prostě když je klid, a ne, že tam posíláte zbraně. Vy sice vyděláte na tankách, ale přijdete vo svoje, vo svoje ropovody a vo svoje své rafinéry a tak dále. To, to je absurdní. Tohle to může platit v nějakém omezeném rozsahu, ale nemůže to platit jako princip mezinárodní jako geopolitiky. Jo? To, je prostě, to je prostě primitivní pohled pro lidi, co chtějí primitivní, jednoduchý vysvětlení všeho. No možnou, že aj, aj, ak by toto tak platilo, tak už Rusko, koliko napadlo za, za poslední 100 rokov, myslím 40 krajín, ale, tak by na tom bylo oveľa, oveľa ekonomicky lepší. To, to daleko jednodušší je říct, pokud, pokud to, je, to je taková otázka pro tyhle rusofily, aby radši zkusili jmenovat aspoň jednu zem, sousedící s Ruskem, kterou za těch 100 let Rusko nenapadlo. jo? To, když si vezmete, kolik zemí vlastně američani jim dali svobodu za těch sto let, jo? Kuba, Filipíny, Haiti a teďka Maršalovo ostrovy. A no nevím, tak na té Kubě tam je to embargo. No embargo, no jako to je v tom smyslu, my s vámi nechceme nic mít. Ale ani ostatní. Jo, ale jako nechceme s váma kamarádit, ale ne, že oni keby stáli jako v Kubu tím, Pozrite se. Kdyby američani uvažovali ruským způsobem, tak se Spojené státy rozkládají od Aljašky po Patagony. Pravděpodobně i Grónsko a tak dále. A to je o způsobu uvažování. Prostě nejbývalí imperiální nebo imperialistické mocnosti před 100 nebo 70 lety dospěli do eh, fáze uvažování, že vlastně prosazování vlivu nemá v moderní době nemá nic společný ani s dělovými člunama, ani s raketami, ani s tankama. Že vliv se prosazuje jinak. Jo? A že na to, aby vy jste těžil, řekněme, ze zahraničních, nebo prostě surovinových zdrojů a podobně, vy tam nepotřebujete posílat tanky. jo. Prostě Rusové nepochopili, že, že už není, u nich to je jednoducho imperiální uvažování 18. nebo 19. století, že je třeba vliv prosazovat kozátskýma šavlema a tankama a že vy na to, abyste mal vliv, vy musíte ty území fyzicky se jich zmocnit. Jo? Ale zároveň Oni od, od 15. století území které od, od, od 15. století dobili, tak do dneška nejsou schopní zpravovat a e, z nich e, racionálně efektivně e, těžit. Při těch obrovských obrovských surovinových, surovinových zdrojích. Jo, oni při běžném fungování jak funguje západ, západní ekonomika, Oni by museli mít třikrát, čtyřikrát vyšší životní úroveň nebo HDP, jako má USA. O Japonsku ani nemluví, nebo Japonsko nemá ani uhlí, ani ocel, ani naftu, ani ropu. Rusové mají celou mendělovou tabulku a nejsou schopni vyrobit ani mikrovlnku. Jo, takže to je, abych se vrátil, to je všechno o způsobu uvažování. Rozumím, ale proč to teda ti američani robí? Proč uh, pomáhají Ukrajině tými naozaj najnovšími technologiemi, ale aj do velké míry, i spravodajský, i taktický, co se ukázalo i v týchto uh, posledních získách? Nebo uh, si uvědomuji jednu zásadní věc, já to řeknu jako trochu tak vulgárně, nebo tak lidově, jo. Když se byl takový vtip, s kterýma zeměma hraničí Rusko a odpověď byla se kterýma chce a dneska k tomu je doplněk, že ruské hranice sahají tak daleko, než dostanou přes držku. Jo. Prostě principem ruského imperialismu je prostě nekonečná, nekonečná expanze a drancování dobytých území. A teď druhá věc, že tam je ještě taková ta ideologická ideologická nadstavba která v západních občanských společnostech chybí. Prostě nevím, jak bych to přesně formuloval, ale oni, konkrétně, konkrétně režim, který, který, je v Rusku, pro ně konkrétně třeba v případě Ukrajiny nejde ani tak o to zmocnit se třeba surovinový základny, která je na, na, východní Ukrajině, kde je vlastně 80 ukrajinské ekonomiky i surovin. Jo? Ale pro ně možná ještě je daleko podstatnější, tak to bych řekl, že pro ně není rizikem, to je blábol, jak furt oni vypráví o nebezpečí expanze NATO a podobně. Jo? Ale spíš pro ně nebezpečný mít za souseda vzmáhající se, prosperující stát a navíc jakože bratrský národ, slovanský, který na tom byl ještě před pár desetiletími stejně jako oni. Rozumíte? Tohle zrcadlo bylo pro nich daleko horší než nějaký fiktivní obavy že by tam byly někde nějaký základny na jo. Prostě je to takový dost, dost komplexní, nedá se všetko objasňovat jenom ekonomickými, anebo vyloženě vojenskými hledisky, no. A čo ale mně je, je jasné, že po Irpini a Buči, teraz máme nové nálezisko těl, víc jako 400 lidí, při Iziume, kde... Už ty prvé vykopávky ukázali, že ja neviem, tam boli ľudia, ktorí mají rozbitú hlavu, hmm. ľudia, kteří mali zviazané ruky, pravděpodobně civilisti. Hmm. A, prečo takéto nie, niečo niekto urobí. Uh, v principu uh, ruského rusky, válečnictví nebo ruský armády nebo vůbec ruský mentality je opovrhování. Vlastně lidským životem, i vlastních vojáků na to špak nepřátel. A tohle to nemá. To je jednoducho taková červená nit, keď se podíváte kamkoliv zpátky. Tak já, já konkrétně, když jsem, když jsem se vrátil z Kavkazu a když se zamyslím nad tím tam jsem v podstatě chodil od jednoho masového hrobu k druhému. V podstatě celý Rusko je pokrytý hrobama. Ale na, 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 na tom Kavkaze a konkrétně třeba v, v, kabardino balkarské republice, vy, vy, když jste na hromadném hrobě, kde leží 400 nebo 500, zhruba tolik, jak teďka našli, našli v tom Iziumu, obyvatel vesnice, ale vy tam stojíte u těch hrobů s kamarádama, jejichž příbuzný tam leží. Z, z, jedno, z rodiny jednoho kamaráda tam je pět, pět mrtvých, z druhé rodiny sedm. A z některých rodin je tam 20, 30. Některé rodiny byly vyvražděny celý. A to neudělali jednotky SS. Jak, jak my už tak e, máme automaticky. To ve 1942. Je, je výsledek masakru, který tam organizovali jednotky NKVD v rámci boje proti banditismu. Prostě pokračovali, ale, ale, ale v podstatě v tradici, která už tam byla v 18. a 19. století. Kdy ruský generál je, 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 Jegorov prohlásil, že je třeba prostě tady vytvořit prázdný prostor a nejjednodušší bude nechat je vychcípat hlady? No tak oni chceli etnický to tam mať. Potom také, že vykinožiť teda tu e, současnou populaci, která etnicky nebyla ruska a importovat tam vlastně Rusou, lebo zo strategického významu. A vy když tady stojíte u těch hrobů a, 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 po Čečensku, to máte Čečensko, Ingušsko, tam v podstatě jen chodíte a i, ruiny jedný vypálený vesnice vedle druhý po celém Kavkaze. Jo? Některý byli, byli vypálený ve 40. letech, někteří byly vypáleny během první a druhé čečenský války, jo? tak mě absolutně Izium a nebo e, Buča vůbec nemůže překvapit, nebo takto se, je, takto se je, chovají prostě ruské ruský, e, expediční jednotky všude. Dobrá, v té čečenské válce, tak tam to bylo. E prezentované tak, že naozaj máme tu nejakých džihadistov, ktorí sa schovávajú či už v bestách alebo alebo niekde v horách a častokrát používajú ľudské štíty, čo asi aj bola pravda, lebo to tiež neboli žiadni lidumili. No ale toto to, to, to boli nejaký úplní civilisti, rozumiete, je, je niečo iné ako mať územie, ktoré chcem dobiť, kde jsou sú títo moji nepriatelia a niečo už území, které jsem dobil, aby jsem tam robil no, takové. Ale oni čistky. mezi tím nějaký rozdíly nevidí. Pro, ně, pro Rusy třeba ten Kavkaz. to je jednoduše dobitý území, který v optimálním, v optimálním případě by chtěli mít, ale bez Kafkasan. Jo. A podívejte se, já si myslím, že takto oni budou úplně stejně jednat i s vlastníma obyvatelema v jakýmkoliv jiném regionu, který se jednoducho postaví proti, proti tomu režimu. A proto vlastně ten, ten sovětský svaz a to Rusko do dneška drží pohromadě, nebo 100, roků, 100, 100, let vlastně Rusové vyvražďovali všechnu veškerou nějakou elitu, tím nemyslím jen intelektuály, tím myslím prostě všecky lidi, nebo osobnosti nebo jedince, který měli třeba nějakou přirozenou autoritu. On nemusel umět číst psát, to jedno, on to mohl být šaman, on to mohl být nějaký prostě schopný, nějaký prostě majitel velkého stáda, stáda sobu, nebo toto prostě lidi, kteří měli přirozenou autoritu, sto let jich vraždili. To znamená, došlo, došlo to do bodu, kdy vlastně on tam neměl ani kdo tyhle ty etnika vlastně zburcovat k nějakému odporu. Jo. A když, když chodíte po tom Kavkazu, tak vám řeknou, když už jste mezi přáteli, jak vám řeknou otevřeně. Po těch zkušenostech, po genocídě Čerkesů a po, po těch čečenských válkách, my jednoducho si uvědomujeme, že jakýkoliv odpor Rusové utopí v krvi. Takže my jsme loajální proto, aby jsme přežili. Jenomže to se můžem všechno změnit přes noc, když prostě tyhle ty místní, místní eh, představitelé dojdou k závěru, že už se jim nevyplatí být loajální. No, on ten Kadirov stačí, aby aby se změnili poměry přes noc v Moskvě, anebo dospěl k závěru, že, že už si to může dovolit a, a vyhlásí se tam druhým šamilem. Jo? To, to, Tam jednoducho na Kavkaze maximálně co existuje, jako co se týče sounáležitosti, to je věrnost vlastnímu tejpu, klanu. Jo? A jako nějaká lojalita k Rusku, který vlastně 200 let tam provádí prostě teror a vraždí jejich, jejich prostě příbuzný a předky, jo? tak to člověk fakt nemůže jakože brát vážně. Jo? Ale ten Kadyrov pomáhá Putinovi, ti jeho jednotky bojují aj na Ukrajině, aj když teda, ako se předpokládalo, že možno... Tým, že oni jsou naozaj taky bojovní, že spraví nějaký rozdíl, oni jsou asi bojovní jen na své zemi, když ich někdo okupuje, ale príliš umírat za nějaké federální záujmy sa jim nechce. Podívej po, po, se, Kadyrov vlastně zaved pořádek v, Čeč, v Čečně tím způsobem, že kamarády bandity nabral do své armády. Rozumíš? A tím vlastně zajistil tu stability. stabilitu. Prostě, kdo, kdo šel proti němu, to zabil, ostatní skorumpoval, podplatil. Jo? Takže e, většina z těchto, od, od, od sám se chlubí tím, že prvního Rusa zabil, když mu bylo 15 nebo 16. Jo? Toto je v podstatě taková lojalita a jako. Hm, to nejsou, to nejsou vojáci v pravém slova smyslu, ale říkám, to jsou jako přeškolení banditi, rozumíš, který jednoducho m, tak jako jdou válčit na Ukrajinu. A, a to je ještě otázní to prostě my to známe jen tak z jedné strany, z té ruské. Za prvý to vypadá, že oni tam mají sloužit jako taká taky prostě psychologická zbraň, jo, že Fousatý, v černom prostě. a jo, že na tom náměstí. A, a druhá věc, věc, že teda prosvítají jako zprávy, že oni by měli tvořit ty začišťovací, začišťovací, nebo jak se tomu říká, prostě ten zadní voj, co bude střílet utíkající Rusy, jo. No, výsledek, a tak jako v druhé světové, hej? No, no jako nebude zase nic nového. Ale výsledek může být ten, že oni pak budou utíkat místo do zádu, utíkat radši k Ukrajincům, aby to mali z krku, jo. To je, to je těž, taky jen otázka času. Jo. A e, Říkám, že kdo trochu k, k, k té krutosti, kdo trochu se, o, to, o, tom, o, tom, o, té čečenské válce nebo o historii bojů na, na tom Kavkaze tak jednoducho nemůže být vůbec překvapený zvěrstvami, kterých oni se dopouštějí rusové na Ukrajině. Ale já s tou Čečenskou vojnou vidím viacero paralel. Tam nejskôr byla taká taká tam misia, ktorá bola ta prvá, že to tam nejako zájmu, to sa nepodarilo. No a potom začali Rusi s tou taktikou, ktorú poznáme na Ukrajine, všetko vybombardovať, zdelo s zničiť a potom kúsok po kúsku si zobrať města. mesta. Však vieme, že ako bolo grozný zničené týmito vojnami najviac zničené město na svete. Čiže oni naozaj, toto to to, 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 musí byť nejako v nich, že teda ničiť a ničiť. No, nebo když, když oni neberou ohledy na vlastní vojáky, vlastně jak rudá armáda za druhé světové války fungovala na principu, že jednoducho ženou, ženou dav proti, proti perfektně vyzbrojenému Wehrmachtu. A motivovanému. Jo. A potom, když mrt, mrtvoli rudoarmějců zaplní příkopy, okopy, tak po nich přebíhají další a někdo do toho kulometního hnízda ho tuž do, dokáže doběhnout. jo? Tak prostě stejně stejně to funguje i, i na té Ukrajině. Asi to bude tak fungovat vždycky u nich. Jo? Vyzerá to, že Putinovi se začíná rozpadať a už je jeho propaganda. Viděli jsme ty různé diskusné, diskusné programy, kde už otvoreně hovorili, že to bylo zle plánované a tak dále. Popová hvězda povedala, že s tím nesouhlasí. Začíná se toto rozpadať? Môžeme se za nějakých 4-5 rokov dočkať pádu, teda, alebo rozloženia Ruské federace? To souvisí s tím, o čem jsme mluvili, jak jednotliví ty národy a etnika, co jsou ujažmeny, jak jednoducho postrádají, postrádají prostě nějaké vlastní elity, a potom druhá otázka je, tam celou, celou, tu dobu, celých těch 70 let, tam probíhaly povstání. Problém je ten, že nikdy nebyly synchronizovány. To znamená, ty, ta ruská armáda prostě masakrovala jedno po druhém, jednou na Jamalu, jednou v Povolží, potom v Burjacku, ale prostě nikdy se nedokázaly tyhle etnika prostě skoordinovat nebo kdyby to začalo i v, po, v Povolží, zároveň na Kavkaze a zároveň někde na Dálnom východě, tak prostě neexistuje moc, která by to dokázala e, zvládnout. Tam je problém právě to, že tak jako tam prakticky neexistuje opozice, tak tam prakticky neexistuje jakože nějaký ty národní nebo etnický prostě takový e, sjednocující e, Vůdci nebo prostě osobnosti, který by dokázali. No prostě tím, že tam neexistuje prakticky ani v ruskom etniku, prakticky neexistuje občanská společnost, tak tam opravdu těžko cokoliv organizovat. Nebo aj, aj, i, i Navalný, kdyby byl na svobodě, tak dá dokupy maximálně takovou partu, jak je tady za ludí, Jo? A získá ve volbách možná 5% a nepohne zase s ničím, i kdyby, i kdyby mu nikdo neházel klacky pod nohy, i kdyby mu nezatýkali kandidáty, jo? nebo prostě s tím národem těžko pohnout. Nebo myslím, že jsem to říkali minule, nebo často to opakuju, jo? nebo když v tom národě máte 60% lidí, který obdivují Stalina, No. 10% lidí, který sice Stalina nenávidí, ale zrovna tak nenávidí i demokracii. 20% je úplně všechno jedno. Rozumíte? Tak kolik vám zůstane těch lidí, který vy můžete vůbec ovlivnit? 10% no, co, co, co zvládnete s 10% to ještě můžete na Slovensku můžete nějak ovlivnit, ale ne na šestine nebo sedmině světa nebo kolik dneska má Rusko. Panuje i obavy, čo by se stalo, ak by Putin byl odstavený od moci v Rusku, tak jako možno sú obavy, kdyby byl Kadirov odstavený v Čečensku. Že či by se nevrátili, by jsme se zase o tých 20 20 rokov neskôr k tým, k tým vojnám. Takže, čo by se podle vás mohlo stať, jak by naozaj Putin byl zvrhnutý? Tím se zaobírám velmi často. Naposled jsem někde dneska zrovna v dalším rukopisu, co připravu k vydání, jako s tím zaobíral, že je naivní pohled Evropanů i takzvaných politologů a expertů, nemyslím nemysl těch, kteří v Rusku nikdy nebyli a v Rusku ví akorát prostě z literatury, žít v nějaké iluzi, že v noci zaštřelí Putina, a druhý den se v Rusku něco změní. Jo? Tam jednoducho nějaký e, závratné změny vy můžete očekávat, nebo zásadní změny můžete očekávat e, v, v demokratické demokratické zemi, kde pokud možno funguje občanská společnost, ale ne v zemi, kde vlastně je veškerá moc v rukou pěti darebáků který každý má svoji tajnou službu, případně svoji armádu. Jo? Který, no, Patrušev, Bortnikov a Zolotov, ten bývalý bodyguard, teda je velitelem Národní gardy, to je v podstatě soukromá armáda Putina, kdyby by zastřelili Putina, tak zůstává jeho nebo Patruševovo. FSB má 300 tisíc mužů, Rosgvardia má 300 tisíc mužů, jo. takže i kdyby armáda prostě, no, keď vidíme, jak funguje na Ukrajině, tak asi těžko očekávat, že se ujme moci jako někde v banánových republikách, už jen proto, že nejaktivnější nebo opravdu akceschopná složka armády je GRU, to je asi 30, 30 nebo 40 tisíc zabijáků a záleží na tom, s kým půjde její náčelník. Jo. Takže tam nezáleží, vůbec nezáleží, co je napsali v ústavě, vůbec nezáleží, co si myslí nějaká Duma, parlament. Tam vlastně osud Ruska je v podstatě v rukou party Putinovo, kamarádů z KGB. No, no. který všet, mají mezi 70 a sedmdesát, nebo 75 lety, případně už mají všude nastrčený syny, synovce, zetě, respektive svoje odchovance, tak co, tak <laughs> zastřelí Putina, řeknou, že za, za, ty blbosti všechny může Putin, ale v principu takový patrušev, pokud Trochu, trochu ho odhadujeme, že je schopen racionálně uvažovat, tak jen takové opatření v zájmu zachování impéria. Ale že by tam prostě cez noc došlo k demokratizaci, to no, je Otázka je, že či po takomto něčom by například ty různé odšepeněské republiky, bavili jsme se tu o Čečensku a něm Dagestán, ale i tých ostatních 22 republik, či už vtedy nebude, nebude moc mít sílu se ako keby odtrhnout a osamostatnit a už ta armáda nebude mít takovou moc. Ale říkám, všechny tyhle, tyhle osoby, které mají reálnou moc v rukou, pro je zásadní udržení impéria. Tam jejich hledisko se vůbec neliší od toho, co teraz prosazuje Putin. Aha. A dokonce se neliší ani od názoru většiny tzv. opozice. Tam je rozdíl v tom, že někteří teda by ukončili válku na Ukrajině a někteří by chtěli připojit i Bulharsko a, a, a Finsko a po Pobaltí. Ale že jako demokraty tam budete hledat ve dne s baterkou. Takže oni by byli schopni maximálně udělat takové ústupky jako udělal Gorbačov v 90. letech, a totiž, že pustit to, co už v opravu nejsou schopni udržet. Ale dobře, dobře víte, že i Gorbačov nechal střílet v Estonsku do lidí, Litra. v Azerbajdžánu, v Arménii, že prostě oni pokud od odešli, tak jedině v okamžiku, kdy, když jich tam začali prostě mlátit po Makovici vodnikať nevodešli v dobrým tak, že teda, jo, s Ruskem snad neexistuje za posledních 100 let jediná nějaká dohoda, která by vycházela z nějaký tolerance takových vyrovnaných postojů, jo. Prostě odešli jen tam, odkud jich vykopali, a jinak většina jejich dohod buď je porušili, anebo, nebo oni uznají jen takové dohody, které si sami nadiktují. A, a, a potom mají zásadu tu, tak při bre, brestlitevském míru. My to podpíšeme a až se posílíme, tak to roztrháme a zatočíme s váma. No a to, to se opakuje furt. Ako jsme se teda podle vás mali zprávať k Rusku? A případně se připravit na nějakou takovou budoucnost? No, my musíme hlavně počítat s tím, že ani jedna z těch variant, které reálně připadají do úvahy, není nějaká růžová. No. A jediný, co nám dává šanci, aspoň teoreticky šanci na eh, mírový, mírový uspořádání, nebo to je jednoducho porážka ruska, teda myslím v tom smyslu, dostat ho do takového stavu, a to už jsem říkal minule, že bude mít dost starostí samo ze se sebou a přejdou ho jednoducho chutě montovat se do, do světové politiky a hlavně do svých sousedů. Nebo to je jediná cesta, jak jako podepisovat s ním nějaký, nějaký dohody. Například teraz, já jsem alergický na tyto mírotvůrce. Jo, to, je, to je jeden Chamberlain vedle druhého. E, nemám proto nějak moc, slu, těžko hledám slušný výraz. Prostě to jsou buď slabomyslní jedinci, anebo darebáci. Nebo dneska, jak, jak přišel ten mexický, mexický prezident, prosazovat. E, ne, nějaký provizorní provizorní zastavení bojů a prostě příměří. V době, kdy vlastně Rusům dochází síly, jo, to by znamenalo asi tolik, jako v době bitvy o Stalingrad, kdyby sověti s Němcema podepsali příměří, aby Němci do jara mohli nafedrovat zásoby, anebo kdyby, kdyby spojenci podepsali mírovou dohodu nebo příměří s Němcema v roce 1942, v době, kdy Němci vlastně okupovali tři čtvrtě Evropy a polovinu Ruska. No, jak by to asi dopadlo? Jo? A nevím o tom, že by teda Chamberlain nebo Roosevelt telefonovali Hitlerovi a <laughs> hodinu a půl se ho snažili přesvědčit a jednoducho stáhne stáhne své vojska a, a táhne do háje, jo? To prostě připadá mi to absurdní, nebo aby to člověk pochopil, jak mu stačí fakt si vzít nějaký historický eh, alegorie, aby pochopil, co to je za nesmysl. No co, teraz, kdyby urobili primérie, rusové mezi tím doplní zásoby munice, zmobilizují půl milionu dalších vojáků a Minsk 3, 4, 5, 6 <laughs> rozbombardují znova, zautočí znova, tak jako tam v podstatě, pokud oni se nezačnou stavovat ke svým původním hranicím, nezastaví ostřelování, ostřelování ukrajinské infrastruktury, tak vůbec nemá cenu se s nima bavit. A jako nějaký mírový uspořádání, tak to může následovat až po tom, co zaplatí aspoň většinu, většinu válečných reparací. Bože můj, to je, to je takový, jako eh, znásilní vám eh, ženu, zabijou dceru, podpálí barák, a pak přijde nějaký chytrák a řekne: Víš co, nemůžeme takto žít v nenávisti, veď podejte si ruku a nějak se dohodněte. Jo? Veď to je fakt třeba si to převést na takový polopatický modely, aby člověk si uvědomil, jo, ono to zní pěkně, jako mír na stolme a to, ale jako ten, všetky mírové dohody v historii byly opřený o to, že dotyčnej měl převahu, převahu vojenskou nad tím e, agresorem, případně agresorovi hrozilo v zázemí povstání, tak rychle uzavřel dohodu a římský legie se rychle vrátili zpátky, aby <laughs> zachránili trůn. Jo. To, to není třeba žádný složitý, složitý studie tady o tom. To stačí na většinu těchto eh, pochybných argumentů stačí trochu zdravého rozumu a když tak si aspoň zalistovat v nějaké <laughs> o takové všeobecné historické literatuře. Pán Kronděk, každý u nás má na záver priestor povedať to, co se vám chce. Nech se vám páči. Jo, Dobře, no. Vzhledem k tomu, že právě teďka, jak jsem tady zmiňoval, do, jsem dokončil a momentálně vychází moje další knížka o Rusku, konkrétně o severním Kavkazu, tak si dovolím na ní tady nějak tak odkázat, už jen proto, že když si tam přečtete o řádění sovětských jednotek na Kavkaze, kde masakrovali celé vesnice, včetně kojenců a chromých invalidů, tak si uvědomíte, že to, co se děje na východní Ukrajině, tak není vůbec žádný exces, že to je jednoducho součást ruské tradice a taky druhá věc, že Dneska už například díky Ukrajině víme, dokážeme si zodpovědět v otázku, jak jsme si říkali v 68., jak by to dopadlo, kdyby jsme se bránili. No jak by to dopadlo? Tak jako v Mariupolu, tak jako v Iziumu, tak jako v Charkově. A dopadne to tak prostě všude, kam my tadyhle svoloč jednoducho pustíme, výměnou, výměnou za naše pohodlí a za naše kšefty. Link nájdete v popise tohto videa. Ďakujem za rozhovor. Já ďakujem.